Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího dílu ze hry Dig or Die. A posledně, jak jsem dotočil, tak jsem si vyrobil tady jednu zbraň, docela dobrou. A asi jsem tím vyřešil ten problém, jak se dostat nahoru na ty floating islandy, protože ono to nás to vyhodí docela vysoko. Takže, no, dává to dokonce damage 200, takže bychom tu královnu teoreticky mohli i zabít. Takže, my se vypravíme teda nějak se pokusím vypravit nahoru, jestli to bude. No, na tohle zatím prdíme. Hební mrcho, počkat, ale asi si budeme muset vyrobit víc těch betonových bloků, si myslím, abychom se tam dostali. Takže vyrobíme nějaký tyhlety ještě, taky tyhlety. Jo, a ještě jsem chtěl vyrobit tohle. Jo, uděláme si nějaký uhlí. Tak, a vezmeme další výstuhy tyhlety, tak. Dobrý. A můžeme se vydat na cestu do neznáma. Dobrý. A kde já jsem to lezl? Tady někde. Někde. A tak vyzkoušíme to třeba tady. Čekat, mám tuhle tu super zbraň. Tak, vyházíme se nahoru, jestli to půjde. Aha, takže už tady něco je. Vyzkoušíme si sem hodit dřevěný. Tak. Jejda. Tohle jsem si taky měl postavit víc asi. Aha, takže slezeme ještě dolů. Vrátíme se domů. Tak, vyrobíme si nějaký ještě podpěry. Tak. A nějaký ty krabice dřevěný si asi ještě vyrobíme. A kde to máme? Tak. Tak, tohoto si taky vyrobíme pár kousků. Dobrý, tak jo, to bychom měli. Takže zase se tam vrátíme. Zhební mrcho, ty taky mrcho zhební. No, tady si dám tohleto, abych tam konečně nepadal. Padej. Tak. Bumbác. Tak, pěkně jsme vyskočili. Tak. Dobrý. No a teďka teda nevím, jak budeme pokračovat tady dál. Oh shit. Krásně jsme to zabili, dobrý. Tak. Vidíme, jak to bude potřeba vystužit. Ježíš, tady. Jo, je tady. Ale kurňa. Počka, tak my to vystužíme to dole. Tak. A tady se prokopem takhle. Tak. Tady to vystužíme. Tak. Snad jsme tomu trošku pomohli. Tak ještě tady to vylepšíme teda o něco. Pomoc! Mrcho! Zemni! Tak. Takže dáme sem tohleto. Tak. Ty zemni. Tak dáme si sem ještě několik těchhletěch.
Tak, teďka už to uděláme jenom z těch kůrňa. Zhebni! Tak, dobrý. Tyhle ty mrchy hnusný. Tohle to je asi už ten konečný Floating Island. Doufám. Vypadá takový větší. No. To by mohlo být dobrý. To by mohlo být vončo. Tak, dobrý. Jo, a tam vlastně na Wiki, když jsem se koukal, tak tam psali, že je dobrý se schovat takhle pod zem, když na nás začne útočit ta velká mrcha. Tak. A ona má poměrně dost lifeu, takže na ní si budu muset dávat taky pozor. Tak radši si to tady vybetonujeme. Uděláme si tady několik pater té obrany. Tak. A do prkna. Kurňa, zhebni! Tyjo, teď já jsem malom zhebnul teďka. No. Teďka se asi na to vykáknem. Že přece jenom bude za chvíli noc. A já nemám ani žádný healing potiony. Takže to by takhle nešlo. A budu taky potřebovat asi nějaký zbraně. Na to. Který by nám tam pomáhali. A tady to dostužíme. Kurňa! Sakra. To jsem tu tam měl už postavený. Nevadí. Já jsem tomu chtěl jenom pomoct. Tak, dobrý. Tak teď by se to už nemělo celý hroutit. Takže, wow, mrchy. Takže pěkně jsme si to savely. Budeme tady muset nějak tak přežít noc. Tak. A co já bych potřeboval na ty zbraně? Hustý, já můžu raketomet. Takže, no, raketomet. Raketomet si asi vyrobíme, to není žádný problém. Dron Heavy Turret. Co potřebujeme na Heavy Turret? Uhlí vyrobíme v pohodě. Heavy Turret. Tak. Už nemáme aluminium, tak máme 4 turety. Teďka budeme potřebovat, jo. Tyhle blue flower, to asi, to by mělo růstnat všude. Large healing potion. Tak ten využijem. Tak kde pak to máme? Takže máme velký healing potiony. Tak, narvem si je sem takhle. Tak, pěkně to tady vypříme. Tak, ještě se juchneme, jestli bychom něco nepotřebovali snad. Tesla Ture. Jo, já si chci vyzkoušet ten raketomet. Tak.
třeba ničí zeminu. Ježiš, ničí. Takže to bych asi s tím neměl střílet doma. A to poupravujem. Tak na to si musím dávat bacha. Hebněte mrchy, vás tady nechci. Tak. Jo, vlastně bych si mohl vyrobit, jestli na to mám... Jo, tenhle ten si vyrobíme. Až tam vylezem nahoru. Tak. Bude v pohodě, jo, tady to poupravujem. Jenom tady rozbili hlínu. Tak, takže vypadá to, že je to v pohodě. Co tam děláš, ty hajzle jeden? Tady nemáš co pohledávat, jak ses tady vzal? Mrcha jedna. Tady nemáš co spavnovat vevnitř. Tak. Takže tady vyzabijeme všechno, co půjde. Tohle taky. Kolik tohle má damage? 10, 200, 40. Tyjo, tak tohle je brutál. Tak. Tam nahoře si to budeme muset připravit trošku. Tak. Jo, tady jsem si dal tenhle ten, tak ten využijem nahoře. Tak. Wow. Tak počkáme chvíli. Mrcha jedna. Tak sejmem si to. Já totiž nevím, jestli... Jakmile já se tady ukážu. Tady jeden narvem. Dáme sem i tenhle ten opravovací. Nebo tohle to není ten nejvyšší. To bučka, tak já jsem se možná nedostal na ten nejvyšší. On je tady ještě nějaký další. Sakra. Aha. Dobře, tak tohle to vybouráme teda. Tady tak. Tohle to tady teda asi není potřeba, aby to tady bylo takhle. Já už jsem si myslel, no tak... Myslet si můžu spoustu věcí, no. Tak, tohle to teda vybouráme všechno. Tak. Je to máme, tady máme ten stupínek. Nejdřív si sem dáme tohleto, aby tady rozstřílel všechno, co uvidí. Ježíš, on je tady ještě vejš. Tak, dobrý.
Teďka se musíme tady nějak tak jako vystavit nahoru zase. Což teda nebude sranda. Tak. Tohle byl ten nejvýše postaven. Ne! Kurňa. Tak počkat, my si sem dáme... tohle. Tady to můžu sejmout? Aha, nemůžu. Už jsem leze. Počkat, dávám si na něj tohleto. Aha. Mám silnou zbraň, oh yeah. Ty jo, to tě, pěkně tě to. Ženu zabíjí. Tyjo, to bychom ji takhle mohli už zabít konečně. To by nemuselo být tak těžký. Tak, takže budeme všechno opravovat. Tak, dobrý. To mám asi, docela štěstí. Bombác. Tak to nebylo zas tak těžký zabít bose tady. Zhební mrcho. Tak. Počko, tady to podpalujem. Aby jsme měli taky nějaký surky. Když už jsme tady nahoře. Tak už tam chodit snad nebudu. Tyhle ty kytky. Počkat, kde máme tu hlínu? Jo, ty hlíny máme dost, tak takhle hlínu dáme teda, aby se neřeklo, že tady není hlína. Kdybychom náhodou někdy potřebovali ty kytky. Jenže já už jsem stejně asi nepolezu, protože já si vemu ty bloky zase na zpátek. Tak, teďko to pěkně všechno naberem. Tak, teďka si postavím bločky sem. Tak. Teďka se musím dostat na druhou stranu. No. Tak něco zbylo ještě. Hební. Tak, dobrý. Tohle tady snad můžu i nechat. Bloky zase máme. Super. Tady na to taky prdíme. To nepotřebujeme nějak řešit extra. Kurňa, ty jestli teďka umřu. Tak dáme F5, pěkně to savenem, dobrý. Tak a běžíme domů, kde bychom snad mohli vycraftit ten jetpack, nebo co to tam vlastně bylo. Tady to takhle odspěl, tohle tady. Tak aby tady byla nějak tak ta. Tady nějak to bylo zadělaný. Ne, počkat, tady jsem to vlastně nechtěl dát. Tak, dobrý. Super, a teďka teda... A, můžeme mít jetpack. Super. No. A
A co jsou tady další? Jo. Tohle aluminium. Takže to bychom sehnali někde dole. End armor. Tak. A teďka tohleto nacpem někam sem úplně dozadu. Hustý. Kurňa, to je dobrý. Hardcore. No to je úplně jiná dimenze tohleto. Akorát nemůžu skákat. Tuto si teďka můžu zalítnout nahoru, kdykoliv se mi zachce. Tak počkat, vyčkáme, než se nám to dobře. No, tady už vůbec nepotřebuji takovýhle blbinky. Jo, ježiš, já jsem si tady nechal tyhle ty moje zbraně. Jo, no, tohleto se mi prostě líbí, to je fakt krásný. No na mě nemáte, Willem, rychlostní. No teda, tady přidali takový krásný věci. To je nádhera tohleto. Akorát mi teďka ten chlapec běhá nějako pomalu. Tak. Asi bych se mohl přidělat nějaký další zbraně. No i když ono to tady není potřeba. Asi. To já už se teďka ani venku nebojím moc být v noci. Zajímavé. Velice zajímavé. Tak a my se asi... Ježiš, žralok. Asi tě zabijeme, chlapče. Jež, on je mlkvej. On zhebnul, chudák. Jo, tady to pěkně popravujte. No a tímhle tím se budou krásně zabíjet žralci, když to dává 200 damage. No, tak to já jdu. Ježiš, ty teď chodíš pomalu. Chodíš krásně rychle. Tím jetpackem je to nějaký pomalý. Tak, dám si tu nejlepší zbraň úplně. Ajaj. Já to nemůžu používat tady. A naštěstí mám tuhletu krásnou zbraň. Tak, my si tady teda polítáme, jukneme se, co tady teda je. Aha, ono je to hodně těžký, ten jetpack asi. Pojď, žraloku. Bumbat. Tak. Mě zabili, ale já vůbec nevím, jestli z tebe něco dobro droplo nebo ne. Tak co, máme něco? Gas rock, lightweight rock. O. Oh. Tak. Je, tady můžem těžit, hustý. To než bych se tam předtím dostal. Tak, pěkně si tady vezmeme hliník, no to je nádhera teďka vůbec tady pracovat. Fakt super. Tak. Takže. No, teďka tady fakt slušně klesáme teda. Dělej.
Dělej. To bylo zase těsný teda. No, já si to asi vypnu. Aspoň jdeme nahoru a nepotápíme se tolik. Tak. Není tak těžký se dostat zase naspátek nahoru. Když já jsem nenabral celý vzduch. Ale tímhle tím fakt se krásně zabíjí na ránu. To je úžasný. Takový pocit, že tady byl někde ten další žralok. Kde pak seš? To asi nebyl žralok tohleto. Tohle taky ne. Tady. No pojď. Tady něco z tebe padlo. Je to to, co potřebujem? Co? Jo, je to ono. Takže potřebujeme ještě jednoho sehnat. Ty, já už jsem úplně zapomněl, na co to potřebuju. Ale asi to bude něco důležitýho. Tak, kde pak ty žraloku hnízdo máš? Hele, tady není voda. A už je. Tak, žraloci, kde pak jste? Chlapci, tebe ne, ty nejsi žralok. Jaký nejsi žralok? Já chci žraloky, já už nepotřebuju vás, debilní piraně. Ty, co to tady je? Není to urán? Čeká, cejmnem si to. Pif paf. Uranium, ježiš, to je skvělý. To právě potřebujem. Ty jo, hustý. Já, no teďka taky si nejsem zas nevím na co, ale myslím, že to byly nějaký skvělý věci, na co se ten uran dal použít. Tebe taky. Jak pěkně ty jejich tělíčka stoupají ke hvězdám. Bumbác. Tak. Počkat. Tak, jedna mrtvola, druhá mrtvola. O, žralok. Ježíš, z něho to taky droplo. No, to je super. Takže nandáme si teďka, počkat, teďka ještě ne. Dáme si za chvíli jetpack. Tak. Kde ho máme? Tak. A budem... Kurňa. Vypadněte mrchy. Tady někde něco je nahoře. Ježiš, to je asi zlato. O, nádhera. Tady máme, to je železo nebo měď, nevím. Tak a tak tady někde dál. Tady taky něco. O, to je zlato. O, zlato, zase další zlato máme, super. Tak. Budeme kontrolovat, jestli tady někde něco není. On nám tahle ta věcička právě dokáže zlato a uran najít. Tak, my se tady takhle probouráme. Tak, co pak to tady máme? Za další zlato. Teda s tím jetpackem se pracuje úplně jinak. To je opravdu jiná dimenze. Tady něco je dole.
Další uran. Kurňa. Jelej. Pavučino, leď. Tak to bylo taky hodně těsný, takže tohle to zase vyhodíme pryč, to teďka nepotřebujeme. Tak, vezmem si zbraň. Tak, vyberem tohleto všechno. Ono jako najít 5 uranů, to není jen tak. To je jako zázrak, co? No, teďka na to prdíme, nandáme si tohleto a letíme zas nahoru. Tak, dobrý. Tak ale vydrží to docela dlouho, musím říct. A tak tady jsme ještě něco zanechali. Nějaký hliník. To všechno vybereme. To se nám hodí. Tak. Takhle. Dobrý. Tak kde pak máme ten východ? Z této jeskyňky. Tak kde pak si? To jsem docela daleko už. Tak. Tak. Dobrý, tak jsme zase tady, kde jsme chtěli být. No, tak a vykraftíme si, co nám tady půjde teda. Takže máme tady, co tohleto. Jo, s tím můžeme dechat pod vodou. Jo, dobrý, to jsme potřebovali, jo, taky jsme chtěli combat dron. A ještě něco, na něco je uran, light crystals, tak počkat, co je tohle? Armor potion. Cože? Hustý, oni mě nevidějí. Tak a teďka jsem si vyrobil teda nějakýho toho drona. A ten teda funguje jak? Doprčit. Já nevím, jak ho mám. Sakra. Hebiní. Já nevím, co s tím mám udělat. Tady ještě nějaký úplně jiný dron. Sakra, jak se to spouští? Já jsem ho ještě... No. Sakra. Jo, na to potřebuji nějaký launcher, sakra, doprčit. Já ty už nevím, jestli tady něco takového je. Kde je ten první dron? Tohle to je dobrá zeď. Ale já bych prostě potřeboval vědět, jak toho drona zprovozím.
No nic, tak já do příštího dílu zjistím. No, tak se mi tady nějak zjevil. Asi nejspíš proto, že už skončila noc. No nic, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že dáte když tak nějaký like, odběr nebo koment, a pokud to bude dost, tak se uvidíme zase v dalším dílu. Takže já se s vámi zatím loučím a čus!